Strana 15, cvičení 5, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Tak v úloze A, co budeme rýsovat? Narýsujte tři libovolné kružnice, popište je a proveďte zápis. Takže náčrtek. Jak se rýsuje libovolná kružnice? No, dělá se. Narýsuje se střed, ten se popis, popíše, do kružítka se veme Nějaký poloměr. Ta kružinice se tedy také pojmenuje. A ten poloměr se změří a napíše se potom zápis. Takže konstrukce. Střed S. Tak a když to má být opravdu libovolná, tak já si vezmu to kružítko a nebudu brát do kružítka cokoliv prostě zapíchnu do středu. Tak. A narýsuj libovolnou kružnici. I hned ji pojmenuji. Takže kružnice K. Nyní pravítko. Tak. A přesně od středu je. Já jsem dobrý. To je hezký číslo. Takže zápis. Narýsoval jsem kružnici K se středem S a teďka mohu buď v centimetrech, milimetrech nebo jenom v milimetrech, ale v těch milimetrech to bude hezčí, 45 mm. Tak. Výborně, je proveden i zápis. No ale my máme narýsovat tři libovolné kružnice, tak já si myslím, že po téhle ukázce další dvě zvládnete lehce a myslím si, že není potřeba u toho dělat i náčrtek u těch dalších. Zrovna narýsujte libovolnou kružnici a proveďte zápis.